abychom zahájili vlastní výcvik. Pro vás jedete tam betonicky, jedete v podstatě pomalinku žádnej spěch, abyste si prostředky pošáhli, vyzkoušeli, protože to několikrát můžete v tom družstvu se měnit, můžete si prostředky potom měnit, jo. Za to vás aktivní přístup, prosím. Takže poprosil bych tady jednotlivé týmy, ať se postaví za sebe, ať vám přeze kolik tady je, no. Takže tady bych poprosil, to je tým A, ano. Tým A, ano. Ačko, tady je Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, Fko. Je tady ještě někdo? Nikdo. Dobře, takže poprosil bych, aby Ačko, Bčko bude cvičit spolu, zase ty další dvojky taky. Takže si vezmete, nejdříve si vyzkoušíte záchranu pouze osobním zásahem, to znamená bez pomůcek. Takže s využitím vlastně pomůcek, které máte k dispozici. Ať to jsou házecí kyslíky a zejména házecí kyslíky a ledové dvojče. To je promoce. To znamená, kdo chce, může si ode mě nebo od kolegy vypustit ty deby pro pohyb po ledě. Pracujte s tím tak, jakože ta ledová plocha je velmi tenká, tak abyste si vyzkoušeli, jak se po tom ledě dá pohybovat. Jo? Takže přenesení váhy a následně tam budete mít figuranty, takže je budete tahat. Jo? Ta záchrana vlastně končí až vlastně v tom vnějším okruhu, který je tady. Takže si to vyzkoušejte. Já vám teď ukážu vlastně, jakým způsobem se ten tonoucí v té vodě dá uchopit. Ano? To znamená, jednak ho chytím pod paží a mám možnost využít takzvaný Rautekův manévr, který je velmi šetrný. Nevím, jestli to znáte, ale Rautekův manévr je opravdu úchop, kterým vlastně jste schopni zvládnout i objemnějšího člověka, je to velmi šetrné. Následně byste toho člověka měli obejmout i nohama, pokud je to pouze osobní zásah, a měli byste být samozřejmě přivázaní, ať je to asijská hadice, lano, nebo by se v podstatě cokoliv. Takže uděláme takovou krátkou ukázku, jak by to mělo proběhnout. Takže já to tady udělám. Poprosil bych tady jeden tým, aby mě zajistil, tady vidím nějaké lano, takže já využiju těch záchranných bobců, kterým se vlastně přiblížím vlastně k tomu tonoucímu, a následně na pokyn byste mě měli vlastně táhnout vlastně zpátky a tím vlastně ta záchrana končí. Všichni jste mi rozuměli? Takže poprosím tady kluky, jo, aby mě zajistili, a hned budeme pokračovat dál, předám to vlastně tady Bukimu, který to případně bude komentovat. Takže jo, díky. Vlezeš mi tam? Jo? Když nemáš karabinu, mi to hoď třeba 8. Mám karabinu. Jo? Samozřejmě tady jsme připravili trošku složitější terén. Jde vlastně o ty kry. Už to bylo zmíněno, mohou být velice pro toho člověka. Prosím tě, posuň před sebe nějakou kru, jestli můžeš. Ne, Jsou, velkou. Cože? Jo. Nebo vlez dozadu, vlez mezi ty kryjí, tam vlez dozadu. Tak, výborně. Jo? Takže základem je opravdu rozložení váhy, kdy v podstatě jste schopni se pohybovat pouze s využitím těch ledovcových dřevů. Máte používá super oblek a je jištěnej na laně, ano, na té vestě. Měl samozřejmě ten záchrance by měl s tím komunikovat, jo? To znamená, upozorní ho, ano, jdu pro tebe, pomůžu ti, a je to velice důležitý z hlediska přežití. Ten člověk může být totálně na to.
Pomalu, opatrně. Hodně opatrně, samozřejmě je několik způsobů, to je ten základní, která nemá nic jiného, než když jsem říkal, lesnu, domosti, to má dílny vody, ano, má jenom ano, když to dostat má ano, jeden. Další možný způsob, který jdeme prezentovány potom se dva druhé lano, druhý lanem, na váže a dáme se nejprve ten tonoucí a potom jde vlastně ten záchrance, nebo už tam několik těch tonoucích organizací. Takže poprosil bych týmy, budete tam mít vždycky 3 plaváčky, poprosil bych plaváčky do vody. Vždycky buďte za nějakou překážkou, za nějakou krou, no. Vždycky každý záchranář bude zajištěný, takže využijte i ten hlavní tyčník na to vlastně zajištění. Takže poprosil bych tým A, B, připravte se, Tčko, Dčko, Ečko, Fko, ano. Tam vidíte, že je to samozřejmě nápad, jak se prezentoval vy použití těch hasiče tím opravdu usnadňuje vlastní záchranu, bezpečí a vlastně teplný komfort. Víte sami, že ti naši kluci tam budou v podstatě hodinu a půl a 2, samozřejmě budou jet, řeknu blbě, brzy oči, totálně, nebudou moc mluvit, ale vydrží tam. Máš smíci? Jinak pro normální člověka 5-10 minut vlastně může tam mít velký problém. Jak je vám? Je vám teplo? Jak by bylo vidět, že táhne jako tady vidíš hned, vidělá třeba. Jo. Tak já jdu. Buky, ještě, Pegasus. Pojď si za mnou. Pomoc je na blízku. Jeden z vás teď bude zachráněn. Jeden z vás bude zachráněn. Tak prosil bych další tým, máte tam vlastně 3 tonoucí, takže aby i další týmy začaly cvičit. Tak, podjeď pod něho, obejmi ho nohama. Tak, ale musíš být domluvený s tím týmem, ano, výborně. A hlavně pomalu, protože pokud ho narazíte na kruh, tak mu můžete způsobit i zranění. Vidíte sami, jaké problémy činí ten tlustý led, který vlastně v podstatě blokuje ve výstupu toho záchranáře s tím tonoucím ven. Takže je to opravdu velmi složité. Navíc je problém, že ta vesta tady k tomu není koncipovaná. Takže pravděpodobně budu muset záchranář nejdřív vylézt ven a následně vlastně si ho vytáhnout toho tonoucího, aby ho vůbec mohl dostat ven. Obejmi ho těma nohama. Tak, pojďme. Vidím sami, že ta vesta, tohle je vesta vodácká, tohle to není vesta záchranářská, takže tím pádem ani tato vesta není vhodná pro takovouhle záchranu.